Pro má zaplý OBS a je jako skibidi. You guys in Discord? Info? No. Guys info? Jeden byl pit a jeden jsem asi. Noob. Že to prostě jak zahodí něco takovýho, tak už je to. Short. Too long. Volko, jak tam je? Jo, kde? Tady. Hejca. Ew. No bomb, no shit. Hentuj. Tak byl na sajtě. Fuck man, Nashville. Dobrý, nebackseatuj mě. Ať budeš mít z těch svých 36 damage víc než já. Jo. Ty psi se na Davea nedívaj prostě. Ty psi se na něho nedívaj. A mě dávají jedničky, jo. Musím přemýšlet jak je. To je jak stejně, kdyby řekl, že jsem si potkal. Ne, máš pravdu, koukej, já musím běhat a střelit zákáčkem a všechno. Přes oheň. No, pičo! Retardovaná hra!